který vyhraje zlatou přilbu ovšem pouze třetím rodilým. Předtím to dokázal Nor s polským pasem Rune Holta, Patrik Dudek a také Grzegorz Palasek. Uvidíme, zda se zapíše do historie a poslechneme si dnes Mazurek Dambrovského, tedy polskou hymnu. No, Matyáš Polštat, jak už jsem říkal, je mu teprve 19 let, může se stát nejmladším vítězem a v uvozovkách druhým Norem, který by vyhrál zlatou přilbu. Ovšem Rune Holta v době svého vítězství reprezentoval Polsko, takže norská hymna tady nikdy nezněla. Následuje Rasmus Jensen, Ryan Douglas, Timo Lahti a Norik Bledorn. Čeká nás opakovaný start se všemi jezdci na startu, se všemi jezdci na pásce, no a Matyáš Polštat si musí dávat pozor, musí si počínat obezřetně, protože bylo rozhodčím dnešního závodu varován a v případě dalšího letmého startu bude vyloučen. Měl velké štěstí, tam byl opravdu kousek, než scházelo, aby se dotkl pásky a byl z této jízdy vyloučený. Matyáš Polštat je takovým mým černým koněm, ačkoliv samozřejmě Rasmus Jensen a Robert Chmiel mají motorku mnohem rychlejší. Václav Milík říkal, že zvítězí Ryan Douglas. Já osobně bych se nedivil, kdyby byl vepředu Norik Bledorn. No, včera i dnes ta vnější dráha jede výborně. Ostatně Adam Bednář s ní vyhrál finálovou jízdu Zlaté stuhy. Norik Bledorn by se tak stal nejmladším vítězem Zlaté přilby a po 62 letech prvním Němcem. Naposledy to byl Josef Seidl v roce 1962. Znovu velké nervy na pásce, ovšem tentokrát se pokračuje, nedošlo k letmému startu a Ryan Douglas je ve vedení. Ryan Douglas vyjíždí do šestikolové bitvy spoza první zatáčky jako vedoucí jezdec, ovšem ještě ho čeká pořádná porce metrů, dalo by se říct i kilometrů, protože tato dráha má téměř 400 metrů a jede se na 6 kol. První Ryan Douglas po prvním kole, za ním v závěsu Robert Chmiel a třetí je Rasmus Jensen, který se teď protahuje kolem polského závodníka. Rasmus Jensen, jak už jsem zmiňoval, dnes mu stačily pouze 4 jízdy k tomu, aby postoupil do finále. Má hodně sil a to se samozřejmě může podepsat v závěrečných momentech tohoto finále, protože Ryan Douglas absolvoval už 8 míst a teď jede 9. Tedy dvakrát tolik ve srovnání s Rasmusem Jensenem. Douglas první, Jensen druhý. Na třetím místě se drží Robert Chmiel, ovšem v jeho podání získat pódium tady v Pardubicích ve Zlaté přilbě by bylo určitě skvělou vizitkou. Rasmus Jensen chytl dobrou stopu na vnitřku oválu a odsouvá Ryana Douglase na druhé, možná už třetí místo. Uvidíme, co mi myslí Robert Chmiel, ale Douglas to vyřešil výborně. Ustál to a stále se drží v boji o vítězství. První Jensen, druhý Douglas, třetí Chmiel, na čtvrtém místě Matyáš Polštat, pátý Timo Lahti, loňský vítěz a šestý Norik Bledorn, který startoval od venku dlouho z výhodné pozice. Nájezd do posledního kola. Ryan Douglas se propadl na třetí příčku, Chmiel je druhý a ve vedení Rasmus Jensen. Znamenalo by to 14. výhru pro Dánsko zde v Pardubicích a dotažení na jedno jediné vítězství od nejúspěšnějších Čechů. Rasmus Jensen je na cílové rovince a stává se vítězem 76. Zlaté přilby města Pardubic. Na stupních vítězů doplní ještě Robert Chmiel a nakonec Matyáš Polštat, 19letý závodník. Takto se jezdí světová plochá dráha. Rasmus Jensen si skvěle si připravil Ryana Douglase, kterého předjel Ryan Douglas, který se nakonec propadl až na 5. místo. Z mého pohledu Ryan Douglas opravdu odpadl na fyzičku, protože ten se propadal kolo za kolem, ten už nemohl vjet ani do toho posledního kola. Je vidět, že třeba potřebuje o něco... Sahají na naleštěnou trofej, opravdu tím tráví celou noc, aby to vypadalo tak, jak to vypadá nyní. Většinou jezdcům dává ještě rukavičky, tentokrát je pro Rasmuse Jensena připravené nemá, ale vysvětluje mu pravidla užívání této trofeje. Největší poškození Zlaté přilby samozřejmě se stane při tom šampaňském, kdy se stříká, že jo? Takže málo kdo má zachovanou Zlatou přilbu v jejím současném vzhledu. No a podle toho, co říkal Rasmus Jensen v rozhovoru, budou oslavy asi pořádně divoké. Rasmus Jensen, Robert Chmiel a Matyáš Polštat, takové tedy postavení na stupních vítězů v 76. ročníku Zlaté přilby města Pardubic.
Pan Lejhanec opravdu zodpovědně tam instruuje a zapíná přilbu Rasmuse Jensena. Má strach, aby až pojede čestné kolo, tedy na vyhrané motorce, aby mu určitě nespadla. No, pamatujeme třeba Dana Bewleyho, který jezdil i po zadním kole, takže samozřejmě tohle je poměrně důležitá věc. Nebylo by to příjemné, kdyby jsme viděli zlatou přilbu Kutálece po dráze. Uvidíme, jak divoký bude při oslavách Rasmus Jensen. Skvělou kariéru má za sebou zatím Rasmus Jensen. Je to tak, Rasmus Jensen, individuální mistr Dánska z roku 2022 a bronzový medailista z mistrovství světa družstev v minulé sezóně, je také vicemistrem Evropy dvojic. No a teď přidává do sbírky další cennou trofej, možná cenější než dánský titul, a to zlatou přilbu města Pardubic. Pro českého závodníka by to určitě tuto váhu mělo. No, třeba Jason Doyle často říkal, že si víc váží výher ve zlaté přilbě než titulu mistra světa, což i pro mě bylo velmi překvapivé tvrzení. To mě taky překvapilo, když jsem to slyšel. No a nyní už si pojďme vyslechnout